den, zdravím naše diváky. Dnes se poprvé setkáváme naživo pro náš rozhovor, a to ve Mšeně. A se mnou je tady starosta Mšena, Martin Mach. Ahoj Martine. Ahoj, dobrý den. Martine, teď krajem hýbe velká věc. Krajská rada plánuje omezení provozu na regionálních tratích. Jedna z nich prochází přes Mšeno. Co to pro Mšeno znamená? No, upřímně řečeno, pro nás je to katastrofa. Před pár lety ta dráha byla skoro určená na zánik, stát ji neudržoval a pomocí obrovského úsilí a obrovských financí se podařilo ji obnovit a obnovit na ní provoz, a velice úspěšný provoz. A podepsali se, kraj podepsal smlouvu na 10 let s Českými dráhami o obsluze i na této trati a nyní, jak se nové krajské vedení usoudilo, že zde jezdí málo lidí a že provoz tady bude téměř zastavit, kromě víkendů v sezóně. Znamená to pro mnoho místních lidí velké komplikace při dojezdu jak do zaměstnání, do okresních center Mladá Boleslav a Mělník, tak samozřejmě k lékařům a pro středoškoláky daleko obtížnější možnosti cestování do škol. Mm-hmm. Takže se samozřejmě snažíme tomu bránit a budeme se bránit všemi prostředky, aby ty vynaložené státní 100 miliony nepřišly vniveč a našemu jaksi zapadlému regionu se nezhoršila dopravní obslužnost. A říkal jsi, že ta smlouva je na 10 let, to znamená, že ještě neskončila? Že... Ne, ta je poměrně čerstvá, takže tam asi ta smlouva umožňuje kraji ubrat některé vlaky v té objednávce, to sice ano, ale je to prostě jednání pro nás nepochopitelné a samozřejmě to bude mít i dopad na zaměstnanost tady na těch Českých dráhách a možná potažmo i na správě železnic. No a nepochopitelné to je hlavně také z toho důvodu, že náš region, Mšensko, je v zásadách územního rozvoje Středočeského kraje definován jako oblast specifického významu, jaksi slabě rozvinutá, které se má věnovat zvýšená péče, a to i mimo jiné v zlepšení dopravní obslužnosti, zejména ekologickou dopravou. A současné vedení kraje dělá přesný opak. S tím se jaksi nemůžeme smířit. A já jsem viděl, že přinejmenším tady v Mělnice, nevím jak jsem, že se lidé hodně vozí kola vlakem. Jezdí sem taky cyklisti? Samozřejmě. To je další problém, že autobusy nepoberou vše, nepoberou velké skupiny s velkými batohy, které k nám sem do Chálka Kukuřínského pravidelně jezdí. Autobusy poberou málo kočárků, vůbec žádné bicykly. Kdy tady u nás je to cyklistický raj, takže to samozřejmě bude mít i dopad na cestovní ruch, protože sem už dávno lidé nejezdí jenom o víkendech, ale a taky nejenom v sezóně jaro podzim. V posledních 5 letech se zde cestovní ruch rozvinul tak, že je vlastně celoroční a celotýdenní. Takže to bude velký zásah i z tohle pohledu. Tak a já tedy doufám, že se podaří v tomhle směru ještě něco udělat. Slyšel jsem tedy, že radní pro dopravu má o tom ještě jednat se starosty. No, má sice jednat, ale sami si stanovili, jak si krajští radní, velice drastické termíny, že do půlky srpna chtějí mít rozhodnuto, aby to bylo v nových jízdních řádech už po jejich. Takže je iluzorní si myslet, že v průběhu dovolených se jak si sejde dostatečně počet zainteresovaných starostů. Sám je obvolávám, zjišťuji, že mnoho z nich je v zahraničí. Takže nepředpokládám, že ta jednání budou mít nějaký úspěch a že to je pouze jaksi formální. A slyšel jsem, že si o tom i rozjel petici. No, petici jsem nerozjel, ale my jsme se k ní samozřejmě hned záhy připojili. To rozjeli lidé někde, myslím, okolo Míšku, kde také hrozí omezení. My petici propagujeme, komunikujeme s médii, píšeme dopisy, máme i nezávislou oponenturu těm argumentům kraje, odbornou od nezávislých odborníků, kterou taky se snažíme šířit mezi lid a prostě použijeme všechny prostředky, abychom odvrátili tento krok, který by pro region měl velký dopad negativní. Mm-hmm. A tak já se ještě zeptám, řešil jsi nějaký problém podobného charakteru někdy předtím? Jak dlouho jsi vlastně starostou? No, jsem 15. rokem, to znamená 4. volební období, a řešil jsem, bohužel,
s každým krajským vedením obdobné problémy. To znamená, již s pátým krajským vedením bojujeme. Je to trapné, ale je to tak. A vždy kvůli dopravní obslužnosti začalo to privatizací například okresních nemocnic za Bendla, následně privatizace správy držby silnic a s ní mnoholetovající korupce následná. Pokračovalo to pokusem o likvidaci autobusové dopravy za hejtmana Ráta. Následně to pokračovalo pokusem o zrušení té železniční trati. To vše jsme zdárně překonali a nyní další boj s novým vedením zastavení provozu. Takže zkušenosti s tímto máme značné. Takže to vlastně vypadá, že kraj nemá nějakou dlouhodobou koncepci, která by určovala, jak tady má vlastně doprava fungovat. Ne. A koncepce, když koncepce nějaké jsou, tak se v zásadě nedodržují. Čili my se chováme podle všech koncepcí, které kraj i dokonce metropolitní region Praha vyrobil. To znamená, že snažíme se přivést lidi na nádraží, a to jak cyklostezkami. Vybudovali jsme cyklostojany, vybudovali jsme přestupní terminál na nádraží, autobusy, vlaky. A chystali jsme se i vybudovat záchytné parkoviště typu Park and Ride. Neboť to všechno, krajské i širší pražské metropolitní plány, požadují nebo obsahují. Takže my se chováme pro těchto strategií na rozdíl od těch ostatních partnerů. Aha. Smutné. Tak. Tak si tady žijete, no. Dobře, já se teď ještě zeptám, abychom se nebavili pořád jenom o tratích. Ty jsi říkal, že už jsi starostou 15 let, 4 volební období, takže ti lidé pořád volí. Jak to děláš? No, upřímně řečeno ani moc nevím, spíš je to asi o celkem dobré sestavě té naší kandidátky, kde je zastoupeno spoustu aktivních lidí z různých spolků. Takže lidé, kteří vlastně už se nějakým způsobem v tom městě ukázali, osvědčili. Čili to bych řekl, že je základ toho úspěchu. Plus to, že asi se nám podařilo během těch prvních období překonat několik krizí. Převzali jsme město těžce zadlužené. Jen co jsme se z toho vyhrabali, přišla ekonomická krize 2008-2009, celoevropská. Takže tyto těžká období jsme úspěšně přeskákali a začali investovat do obnovy obce, zejména do obnovy veřejných budov a veřejných prostranství, a to zřejmě tedy přesvědčilo voliče, že jsem člověk na tom správném místě. Takže naštěstí a děkuji, mi dávají největší možnost. No a lidé často říkají, že politici to dělají jenom pro peníze, takže ty, když to děláš 15 let, tak máš už aspoň zlatý okapy na baráku. Nemám, neplánuji to, protože se snažím našetřit na nové vozidlo, které mám 17 let a které teda už někteří občas říkají, to je ostuda, což je v tom jezdním po městě. Ano, a pro ilustraci, když jsem nastoupil ze soukromé sféry na úřad na radnici, tak příjmy vlastně mi klesly o třetinu. Dneska by to byla polovina proti té komerční sféře, takže taková je zhruba představa o tom. No a za těch 15 let je tady něco, čím by ses chtěl pochlubit? Jako co se ti dokázalo, co se ti podařilo? No je to celá řada, ale když bych vzal ty nejvýznamnější akce, tak vlastně, že nám podařilo provést projekt snížení energetické náročnosti veřejných budov, a to všech budov ve městě postupně. Trvalo to dlouho a dneska letos skončíme poslední budovu. Těch budov je asi 10, jsou to všechny školy, domov seniorů, radnice, hasičárna a tak dále, kde jsme vlastně postupně snížili spotřebu jak elektrické energie, tak tepelné. A v mnoha těch budovách, ve všech, jsme vyměnili staré uhelné zdroje za moderní ekologické zdroje. Různého typu, ať už tepelná čerpadla, kotle na peletky. Ale asi nejlepším příkladem je naše obrovská základní škola, kde jsme přebudovali kotelnu na biomasu, tedy na dřevní štěpku, a místo tedy tehdy megawaty, jedné megawaty instalovaného uhelného výkonu v starých uhelných kotlích, vysoce neekologické a finančně náročné, provozně finančně náročné,
Dneska máme 300 kW kotel na dřevní štěpku, moderní automatizovaný, který si se dá řídit tady z domova, z internetu, kdekoliv. No a vytápíme, jsme nezávislí na výrobě té štěpky, nekupujeme ji nikde, vyrábíme si ji sami. A to pouze z větví, které sbíráme, větve od občanů, větve z údržby městské zeleně, to, co se popadá podél silnic a podobně. Čili toto nám stačí na vytopení naší obrovské školy, kde je ještě navíc 5 bytů a dosahujeme skvělé ceny 300 korun za gigajoule, což je neporovnatelné s čímkoliv, jakýmkoliv jiným vytápěním. Takže jenom na úspoře v palivu ročně to dělá jenom u základní školy 1 000 000 korun. Když se čteme ty úspory za všechny ty budovy, tak se prostě pohybujeme za ty leta v řádech 1 000 000 korun a tím vlastně se nám uvolňují. Tím, že neplatíme vysoké režijní náklady na provoz těch budov, tak se nám tyto finance uvolňují na další investice, které použijeme na rozvoj města každoročně. No a posledním takovým možná zajímavým příkladem loňského roku je založení vlastní odpadové společnosti s okolními městy a obcemi. Takže jsme se už nechtěli dívat na to, jak vlastně kartely působící na tomto trhu v Čechách oškubávají ty města obce a nejsou nějak inovativní v tom nakládání s odpady, což dnešní doba vyžaduje. Takže jsme založili vlastní SROčko, které je vlastní svazek obcí. Nakoupili jsme vozidla, zajistili si koncovky různých typů, máme diverzifikované koncovky, aby kdykoliv, kamkoliv jsme mohli něco odvést k využití nebo k likvidaci, i tak tam, kde to je pro nás výhodné. No a společnost už rok a půl tady funguje s velkým úspěchem a velké radosti všech účastněných obcí. A tento směr samozřejmě budeme dále rozvíjet, tak jak s těmi odpady bude třeba stále více pečlivě nakládat. Součástí toho byl projekt na zvýšení intenzity třídění. Za evropské peníze jsme nakoupili spoustu nádob, které vlastně se rozdaly k jednotlivým domům, kde se sváží od domů všechny komodity, v každém městě to je samozřejmě trošku jiné. A razíme vlastně v kraji. To je přeshraniční projekt taxi s iberskými obcemi, protože krajské hranice my neuznáváme a snažíme se být takovým pilotním vzorovým projektem široko daleko. Při tom sběru odpadů, jak řešíte takovou individualizaci, protože doporučuje se, aby pokud možno člověk platil právě jenom za svůj odpad, což se dělá dobře u rodinných domů, ale horší je to třeba na sídlištích. To je ano, to je věcí, všem to nemáme jednotné v tom systému, to si každá obec řeší sama, konkrétně u nás ve Mšině, to již od roku 2007, čili hned poté, co jsem nastoupil, provedli tu poplatkovou revoluci, tak říkají, změnili jsme vyhlášku a to tak, že vlastně každá nemovitost, to znamená ten panelák, si zvolí velikost nádoby a četnost vývozu, a podle toho platí. To je prostě tabulka, kde to je odstupňované. Pilotní systém je například v Praze, když leta má ho asi 20% obcí v republice. A to aspoň částečně zohledňuje, kolik odpadů člověk vyprodukuje, tolik zaplatí. Čili neřešíme to na kila a tak dále, ale toto prostě zohledňuje. Čili nejsou poplatky na hlavu, nýbrž na objekt. Nám je jedno, kolik lidí tam žije. Že každý si musí zvolit nádobu, jaká mu vyhovuje a za to zaplet. Čímž jsme se dostali touto metodou a snahou co nejvíce třídit, vytříděné suroviny co nejlépe prodávat nebo co nejlevněji jak se likvidovat, kdo vzdává recyklace, tím jsme se dostali do stavu pozoruhodného, to má málo které město v republice, že náklady a výnosy odpadového systému jsou vyrovnané. To je určitě úsilný výkon. No a já se ještě zeptám na něco dalšího z okolí. Teď se chystá přeložka silnice z Liběchova do České Lípy, která předtím vedla skrz chráněnou krajinnou oblast. Takže jak se vás to dotýká? Tak částečně se nás to dotýká, protože spolupracujeme i s některými obcemi tam na trase. Konkrétně třeba i v těch odpadech s městem Dubá, v jiných věcech s městem Liběchov. Velice dobře s kolegyněmi vycházíme a pomáháme si. Takže i když je možnost, tak se jim
pomáháme řešit jejich problémy, což v Liběchově tedy zatížení dopravou je obrovské a stále narůstá zejména nákladů, a to kvůli rostoucímu průmyslu v městě Štětí. Mm-hmm. Případně může ještě narůst, když se v areálu Horních Počaplech by se postavilo zařízení na energetické využití odpadů skupiny ČES. Mm-hmm. To znamená, je třeba v tomto uzlu tu dopravu nějakým způsobem vyřešit. Takže podporujeme letité snahy paní kolegyně, aby se nějaký obchvat našel. Takže nám prioritně nejde o přeložku celé silnice, ale o obchvat Liběchova. Mm-hmm. Případně přemostění Labe někde u Štětí, které by dovolilo ve směru od D8 nájezd těch těžkých souprav do toho Štětí a nemuselo to jezdit přes Liběchov. V tomto směru tedy byly vypracovány nějaké studie na tu přeložku od ředitelství silnic a dálnic. Několik variant, jedna více FHKL, druhá méně FHKL a tak dále. A v současné době byla zvolena varianta směrující více na sever, mimo FHKL, ovšem ta se nelíbí obcím, kolem kterých by to mělo vést na severu. Takže si myslím, že řešení, které se teď nabízí a ŘSD nebude pracovat, je varianta teda nepřikládat celou silnici, ale skutečně pouze obchvátit Liběchov a napojit na stávající silnici, která vede dále údolím Liběchovky. Mm-hmm. Což by i z ekonomického hlediska bylo samozřejmě výhodnější a realizovatelnější časově přijatelné. Na druhou stranu, ta silnice skrz HKO má problém, že se z něj dá odbočit. Za hezkého počasí tam závodí motorkáři. To ano, ale musíme dát na jazyček vach skutečně ty přínosy zápory, protože ač ta severní trasa je po hranici HKO, ta vede, řekněme, pod Úštěkem, kolem blíže Vedela, tak, kde jsou severní hranice, severovýchodní, severozápadní, pak docháká, tak tam je taky krásná hodnotná krajina, tak jestli tam postavit další vysokokapacitní silnici a tu krajinu tím rozříznout, nebo prostě zůstat trošku ve stávajícím stavu v údolí Liběchovky, to je složitá otázka z pohledu ekologie a spíš se přikláním k tomu, nezřizovat takovou tu další obrovskou jaksi zářez krajinou, mm-hmm. když to není úplně nutné. Dobře. Martine, já ti děkuju za rozhovor. Taky děkuji za návštěvu. Přeji ještě dlouhou dobu spokojeného starostování. Díky moc, díky.